Ahoj holky, dneska jsem tady jen s krátkým videjkem. Chtěla jsem vám ukázat, jak styluju a kombinuju, jak spojuju. To je ten výraz, co ode mě často slyšíte, že pořád něco jako s něčím spojuju. Takže dneska mám černý džíny a tohle triko s velikánským prostě hlubokým výstřihem. A abych nebyla úplně černá, tak jsem si do toho vzala tohle tílko. S touhle úplně, jako to je bežovo tigrovaný, já nevím zase jako... A tahle výrazná jako růžovka, ta krajka. Jo. A teďko první, co mě napadlo, že si vemu k tomu na krk tenhle řetěz. Pardon, ono to skáče, jak se hejbu, asi je nějak sluníčko. Jo, že se k tomu jako hodí a že si ho dám sem a to se hezky tak jako spojí. Jenomže samozřejmě, když jsem se ho dala sem, tak to bylo takový prostě jako na sílu. Jo, jakože hele, tak tady má krajko, jak se dala růžový řetěz, mám tady chytrolín. Ale kdybych třeba měla košili, jenom jako rozepnutou s límcem, tak bych si vzala ten řetěz, že by tam byl jen tak jakože trošku vidět, ale ne tak úplně jako takhle jako natvrdo. No a protože já mám ty řetězy ráda, tyjo, to je hrozně, jak to fakt skáče. Tak jsem si vzala prostě černý, protože samozřejmě ty černý spojují s tím outfitem a vzala jsem si k tomu dokonce tenhle černý řetěz, byl totiž jako ve spojení s náušnicema. To je celá sada. Tenhle, pak mám takový fosforový a všechny měly i náušnice, to mám z New Yorku, někde na Manhattanu, prostě nějaký Číňani nebo co to tam prodávalo. No a teďko, když teďko takhle povodejdu, tak, že jo, tak jsem celá černá a mám tenhle prsten, ten je taky ve stejné barvě. Takže ten jsem si říkala, jo, tak to už není takový, ten si vezmu. A k tomu jsem si přidala tyhle ty dva, abych jako to... No a pak jsem zjistila, že mám ještě tenhle pásek, jo. To je úplně tenoučký páseček se zlatýma cvukama. Ale vidíte, tohle už pro mě je takový, jako že to je snaživka, jo. Ta si myslí, že když si tam dá všechno ve stejné barvě, jak je jako strašně cool. Takže jako ten si tam teda dávat nebudu. A pak jsem ještě našla toto. To je náramek, taky, nevím, jestli to úplně je vidět, ale jako de facto to všechno ladí úplně přesně tady s tou barvou. Tady ten prsten s tím tak úplně neladí, ale ten je daleko, trošku jako dál, takže to tak nevadí. Takže jsem si spíš říkala, teď uvidíme, co to udělá. To je šílený, jak to tam fakt jako skáče. Že tyhle úchylný, tohleto, že si dám jako na ruku. Jo, protože zase tady jako se to tak jako sková v tom rukávu, ještě jsou tam tyhle hrubý jako cvoky. A to už vidím jasně, že to se mi prostě nehodí tady k tomu prstínku. No a teď tenhle pásek, co jste viděli předtím, jako, že mám u kalhot, na kalhotách, takže bych si jako dala taky sem. Trénovaná v tom koně. Zapínám nějaký pásky. Se mi to povedlo normálně. Jo, že bych to jako udělala takhle, ale to už zase, vidíte, to už zase se mi tam tluče tenhle prsten. Prostě. Jo, že už zase to je takový, jako že ha, tak máme tenhle náramek, tak se tam dáme ještě jako prsten, strašně se snažíme, aby to jako všechno bylo ve stejné barvě. Nevím, jak to vidíte. Tenhle už se mi tam nelíbí, už je takový moc snaživej. Nebuďte snaživky, buďte drsný holky. Takže jako asi to nechám takto. Ten náramek, ten je takový dobrý, hodí se s těm řetězům, jako odrbanej, takže jako pohoda za mě. A asi si k tomu prásknu svůj oblíbený prostě velký černý prsten. No. No, takže v podstatě jako černý základ a tady s tou zářivkou mě spojuje ten náramek a to mi přijde jako dostačující, jo, že... A je to prostě zase v tom mým stylu takovým jako rockovým, tohle jako není samozřejmě, že úplně jako rockový, ale prostě to je můj styl tohleto, ty prostě tak jako trochu ty řetězy, trochu aby to bylo takový drsný a trošku sexy a trošku takový ujetý. A každý máme jiný styl, nevím, jaký máte vy styl, ale každopádně tohleto spojování vlastně těch věcí, tak aby to bylo akorát, aby to bylo jako, že rozumím tomu, ale zase ne, prostě jako, že jsem snaživka, protože jako
rozumím tomu a mít všechno jako 15 věcí ve stejné barvě, to už není jako rozumím tomu. To už je prostě jako, myslím si, že když si tam nasekám všechno ve stejné barvě, nebo hodně toho ve stejné barvě, tak tomu jako rozumím. A to úplně, za mě to tak teda úplně jako není. Jo, to přesně vidím, jako že když jde snaživka a když jde někdo, kdo tomu rozumí. A já to tak možná jako trošku s váma na těch videích jakoby přeháním třeba trošku, abyste to i jako viděli. Jo. Někdy pak se vidím v zrcadle a řeknu si, ne, tohle už je taky snaživka, tak to ještě vyhodím, ale jako pro ten účel toho, abyste pochopili, co furt jako myslím tím spojováním, teď ještě mě otravuje, že tenhle ten mi leze na druhou stranu, takže si ho otočím ten náramek takhle, aby mi ten sám co koukal na druhou stranu, ale to už není důležitý. A já vám přeji hezkou neděli.